Ah, sa grandalo. Prendo tavola. The you are efficient. The along the analyzing. It's good. Suggestion is erroneous. Ale za to, že oni vlastně se mnou nesouhlasili, za to já nemůžu. There is still so much to discover. I'm ready. Initiating area scan. Air pressure and temperature. So, yeah, you did. But no, půlka s nima, půlka s tím souhlasila, půlka ne, no, je to takový hodně rozdílný. Se tam našeho vůdce, Führera. I've heard that that is good news. Oh, and quite a long level. Careful with that. Trenér přežití, tady někde je. A jo, ty jsou dole. No určitě něco, ou, oh, teď jsem se překlik. Chápu nějak, no, dám to, uvidíme. Dohá je. Tak dáme si tohle ještě. Ano, mám technologii, vole.
Her charizmu. Tady není. Kurva, kde je, ty vole? Kurva, má tady být trenér charizmu a je tady hovno, vole. A nebo jsem slepej. Jo, je tady. Zvýší charisma. A tak dobrý, no. Tak mi se hodí. Tady se bojuje. Dobrý, promluvím tady s tím. Ty vole, to tak jako poměšli, jo, na feráta.
Dobrý, tak ty se nutra dole, jen se nejdou, no, protože se to zmrdí. Zajímalo, jestli se uklidnili nebo ne, protože jestli ne, tak budu prostě nepřátelský tady tý. Parchanti furt tam po mně jdou. Já jinak by se kam celou tu vesnici, jestli po mně furt půjdou. Prostě jsou nepřátelský a já jsem chtěl všechny pozabíjet, vole, zmrdy, vole. Obchodníci vědí, co mají dělat. Thank you.
někdo nahlásil tvůj zločin. To má být. Hey, you are a wanted criminal here. You must report to William right now if you don't want any more trouble. Vaši, ale ten tady není. Až ho tady uvidíte, tak já mu to třeba nahlásím, ale do té doby je mrtvej, takže mu nic nalesovat nebudu. A odplata je dokončená. Sednout, nechci si sedat. Máš štěstí, že na mě nezautočil, kdyby pouhým pohledem tak ho zabil. Až se nám nedovločíte. No proto, já si myslím, že po mě půjdou. Mohl bych udělal rychlej přítrž. Jste všichni do arény, já vás tady vypráskám jak psi. Tak, kdo ještě si tady ze mnou chce vyřizovat účty? Jsem pro. Ještě někdo? Vy? Tak nechci už za účtu Mastrach. Dobrá, beru na vědomí. Oh!
tady nás po mě střílí, tady kokot. Ty vole, teď jsem si vůbec nevšiml, kdo tady po mě střílí. Od vyřizování už tu jsem tady já, vole, kurva. There has been new nothing to say to a berserker. Jsem berserk, nemá k tomu co říct, ní. Probability of survival critical. No tam nějak dojdu a uvidíme. Ní se tě nepřidává, jo? Oj, oj, co pak tady je? Vždycky se blížím k nějakému pluseru. Tak... Přijel jsem nějaký silnější tůle, po tom incidentu s tím hybridem.
prostě mutanti, no. Já se radši porozjednu, nerabych. To je právě, to je čistý. Oh. Do rána. Serious risk detected. Recommend immediate withdrawal. Mhm. No jo. Co ten se zkusím? Aha. Trojka to nebude. Jo, jednička, nula tam budou. Jednička nul nemusím. Jedině osmička. Osmička to taky nebude. Mhm. Jedna a nula tam nebudou. To bude pětka a tady sedmička. Hm. A je to vždycky konzerva. Ty ve, kvůli tomuhle jsem tady páčil to, jo. To se prdělo. Asi všechno, tyhle kamy. Dal mi to level. Jo. Moment, já jsem se chtěl pojat tady. Furt do síly, furt síla. Dobrý. Teach me something.
co tady je v tom úkolu přesně napsaný? No, máme to dohraný. Už možná se stavit tam za tím hlavním tím bossem. Jestli nám řekneš něco důležitého. Se něco rozvím. Must be done to prepare. Tell me. Those who would be the new lords of this world will arrive. It is your task to prepare the people of Mag. Už vypadá jako konec, no. Tady už jako nějak... Už není co. Co přesně dělat, no. Parka mě tady pozabil dělník, jo. To nerad vidím toto. Starý balík bankovek. Co máš za zboží? Zkusím prodat, jestli náhodou z toho ještě něco nevytřískám.
No. Co máš kuřálku? Kuřálka. Creatures are helpful and friendly as Herbert. This is me broadcasting from the orbit to bring a warning to all free people out there. Stay safe in the wilderness. Velký, to ne. Trvale zvýší výdrž o 20, aha. Větší list. Co já kupuju? Jo, takže to asi všechno, ty vole. Asi všechno, no. Už je asi všechno.
má hovno věci. Tady taky hovno je. You wanna cross him? You're crazy. Some guys just open their mouths too much. Unless get something to drink first. Find peace in yourself. Tady jsou všichni nepřátelský. Ale byl úplně všude, ty vole. I'm leaving now. Tam na ten kraj se nedá jít, ty vole. Možná tam dolů, no. All that technology that they built such ugly buildings. Whatever this was, it is an impressive monument to the past. Not good. Not good at all. Co pak je dole? I will kill you. Oh.
time to teach you a lesson. Another pair of poor fools coming in over the sea today. Of the men sent to the harbor. They should bring the best bits to the safe afterwards. Note to self. When another of these idiots forgets the code again, I will throw the idiot overboard. Co? Feeling about this place. My z toho nemají dobrý pocit, ale jo, úplně v pohodě. Mě zajímá, kam to vede. Udělat nejlepší konec v celé mapě, úplně jednoduše, dát tam radiaci. Jo. Thank you.
organization. Mm-hmm. No, asi konec, už jdu spát.